Dobrý deň, pán Sajc. Dobrý deň, chcel by som sa spýtať, ako dlho šoferujete? Tak to je dobrá otázka, ja som nikdy nepočítal, kolik let šoféruji, ale je to od 18. Takže se dá říct, že je to zhruba tak možná už skoro 30 let. A všetko bez nehody, či je nejaká nehoda sa objavila? Tak ja som žiadne veľké nehody nikdy nemiel. Pravda je, že mne sa nehody nevyhýbajú pouze v garáži, kde už sa človek príliš nesoustředí, takže tam se mi stane, že nějaký ten šrám se mi poštěstil, ale jinak zatím musím zaklepat, že jsem spíš řidič, který je bezpečný a snažím se dodržovat to, aby jsem se choval slušně vůči ostatním na silnici a to očekávám právě i od nich, takže pokud bychom takhle jezdili všichni, tak těch nehod bude samozřejmě méně. A chcem sa spýtať, keď hovoríte o nejakej pohode v aute, počúvate nejakú hudbu, púšťate si vážne? Púštím, poslouchám prakticky cokoliv, ale záleží to na momentálním stavu nebo náladě. Ja mám strašne rád, když môžu poslouchat napríklad zpravodajství, takže mám rád takové ty rádia, kde si človek môže vyslechnúť ty nejnovější správy. Mám rád i rádia, ktorá vás informují napríklad o v určitých jakoby zajímavých tématech, které se potom dají rozebírat, čili spíše taková ta nejenom krátká zpráva a hudba, ale jsou tam i nějaké ty diskusní pořady, to mě taky baví. Pokud se to týká hudby, tak já mám rád hudbu, která je svým původem z 60. a 70. let a Big Beat, takže často poslouchám Radio Beat, které mě víceméně nabízí to, co já rád slyším, ale není to pravidlem. Ešte by som sa chcel spýtať, aké typy aut sa vám páčia, či sedany, kombička, alebo nejaké SUVčka? Tak ja mám dva, dá sa říct, směry, ktoré sa mi líbí, sú to sportovní auta, vždycky som je měl rád, proto som pracoval i pro firmu BMW a tam jednoznačne to byly vozy řady 3 a ešte to bylo coupé a cabrio. A pak, co se týče těch rodinných vozů, tak mám radši kombíky, mně se strašně kombíky líbí. A to jsou, bych řekl, takový dvě skupiny aut, které mě oslovují. A keď hovoríte športové auta, máte tu nové Genesis, mohli by se nám něco o něm povedať? Tak Genesis sedan není v principu sportovní auto, protože to je luxusní sedan, ale je to automobil, který má vlastně v sobě tak trošku sportovní geny, už jenom kvůli designu, protože je to automobil, který vlastně dává nový směr, tu designovou filozofii dále rozvíjí, my říkáme Fluidic Sculpture a tomu vozu právě propučuje i sportovnější a takové dynamičtější křivky, na tom autě je to hodně vidět. A z hlediska toho auta je velmi zajímavé to, že právě má motor 3,8 V6 benzín, atmosféra, a právě ten atmosférický motor, ten, kdo má rád právě sportovnější jízdu, tak ho ocení, protože to je přesně to, kdy si člověk tu jízdu užívá a dokáže vlastně využít ten motor právě i pro tu sportovnější jízdu naplno. Děkuji vám pěkně. Taky.